Říkal jsem si, že by bylo dobrý tady zahrát něco novýho, aby jsme trošku vytvořili nějakou atmosféru třeba taky s kapelou. Vůbec nevím, ale vždycky mi volá ten člověk, který vyzvídá, a já se toho trošku bojím, protože někdy, když děláte rozhovory, tím nemyslím tady u Honzy, ale když děláte rozhovory a ten redaktor se na to nepřipraví, tak se většinou takový ty rychlý média se ptají na to, co si vygooglej těsně předtím, než jdou na rozhovor, co se dělo, a pak se vás ptají na ty samé věci, na které jste minule už někomu odpovídal nebo v nějakým jiném rozhovoru. A těžko se na to odpovídá, protože vy víte, co zaprvé přijde jako příští otázka, a za druhý hledáte nějaký třeba jiný, jak byste to řekl jinak, ale v té rychlosti, jak se to vede ten rozhovor, tak to potom je docela nepříjemný. Tak já bych se ho nejdřív možná vygooglil. Já nemám žádného člověka, který by mu zavolal, řekl by mu, tak co je nový, Honzo. Ale možná bych se ho zeptal, co je novýho, jak se má a jak to zvládá ten dnešní zrychlený svět, protože to je dost šílený, si myslím, pro všechny. Mě říkal známý, že před 100 lety měli lidi tolik informací za rok, jako my za den. Což teda zní hrozivě a někdy mám ten pocit, že to je pravda, protože opravdu to lítá ze všech stran. Já myslím, že trému nemám, ale jako vnímám to pochopitelně, že to není jako, když jdem hrát na koncert, kde člověk se většinou cítí, jako když jdete na start nějakého závodu, na který se těšíte, máte rozechvíli, ale tady je to něco jiného, protože jsou to nějaké hodiny příprav vlastně na tu akci a musí s tím člověk počítat. Díky taky.